se na ten zápas těšili, protože takové zápasy každý máme rádi. Je to rivalita a přijeli jsme sem. Samozřejmě dneska jsme prohráli. První poločas byla Sparta asi lepší. Měla tam říkám nějaké šance, až na jednu jsme vlastně přežili. Dvě nebo jednu určitě tam Laštík vlastně chytil Judovi. Vlastně Uda to umístěval, Laštík tam výborně vystrčil nohu, tak naštěstí to chytil fantasticky, to se nás podrželo. Hlavně ten druhý poločas, myslím, že jsme stopili do toho druhého poločasu dobře. Aktivně, když jsme více dostupovali než ten první poločase a myslím si, že ta hra trošku vyrovnala. Dali jsme pak krásný gol na 1-1, který nás vlastně nakopil. Spartu jsme trošku dostali tím potlak, šlo vidět na ní, že jsou nervózní, ale pak to bylo prostě také bojovné. Hralo se 16 po 16, v 75. minutě vlastně Sáči, myslím, chtěl nahrát do Čkymu. Já jsem ho chtěl dostoupit, nedohodli jsme se s Pokecem, moje chyba, měl jsem když si zařval, tak to mám, prostě když už tam jdu, tak tam musím jít, odkopnout to, nebo prostě nějak ten balon mít, ne, že to prostě vlastně projede kolem mě a vlastně pak prostě zbytečná chyba z mé strany a Dočky pak vlastně proměnil šanci, akorát jste ještě nedorazil tyčky k flyšímu. Takže tak smůla, no, musím říct, že musím se kluku mluvit, protože je to škoda, protože jsme tady makali. A samozřejmě pak za stavu 2-1 už jsme to chtěli víc otevřít a pak vlastně Sparta udržela z breaku, kdy vlastně Hložan a šel 1-1 a to je těžké branitelné, když jsou vem a umí to hráč, tak zakončil to skvěle. Výkonu musím říct, že tam jako odmakali jsme to, ale sraží nás chybí, moje chyba v ostatních zápasech, tady v zápasech. Je to škoda, protože vždycky jsme kousek úspěchu a pak se vždycky něco pokazí a odcházíme s prázdnou. Haníček, stejně pořád nejlepší.